Takže jako to, ale to, že opad jako na férovku řekne, kolik se na tom YouTube dá vydělat, jaký tam jsou procenta a tohle z toho, jako tele. To je super. Jako určitě to je super a ne každý by to udělal, protože prostě máš šanci, že nafarmíš akorát závistivý a vlastně tím jako nic nezískáš, kromě nějakého respektu nebo ocenění transparentnosti své vlastní komunity. Na druhou stranu, hele, taky, prostě vydáš video o tom, lidi se na to rádi podívají, máš logicky další traffic a lidi nejenom, že se budou bavit o tom, že jsi streamoval 3 týdny v kuse. Oni se budou bavit i o tom, že jsi streamoval 3 týdny v kuse a viděl si na tom prostě třeba 600 litrů nebo já ani nevím, jaká byla ta částka, neviděl jsem to video, takže jako já vím, že ho viděl, jako se nic stáče. Takže to, jako svým způsobem, to je jaký reklama, no. To jako když Fety, ne asi když Fety pilou poprvé v roce 2015 dostal třeba těch 20 litrů, když tam hrál Vovko, ty vole, od těch donátorů. A pak prostě opravdu jako se tam řešilo to, řešili nějaký refundy a tohle. Necelý míč z toho měl, tak to je hodně hezký. To jako sice to máš jako 3 týdny čistýho času, ale ty vole, to je hodně slušný obrat. Kor ještě na YouTube při změně platformy. A jako před zdaněním, asi hádám před zdaněním, jako v obrat, že jo. Takže kdyby to bylo v čistým, tak to. I když ono zase, máš Maltu, takže to už je samostatný téma, pak ještě danění a tohle. Jo, před zdaněním, 560 táců po výdajích a daních, no tak to je krásný, to je furt stejně super. To je furt jako to, to je furt krásný. A hlavně on toho hodně rozdal, že jo, tam šlo dost toho na charitu, hromady, prostě když on mě snad, tyhle, kolik odevřel těch beden v CSku, snad tyhle 1200 za tu dobu, možná víc, že jo. To samý ještě pak tyhle v LOLku, že jo. A ty nože rozdal, něco šlo na charitu, takže prostě to fakt jako to. Jedna věc je obrat, druhá věc je to, druhá věc je fakt to, že opravdu ty peníze speš zpátky od toho streamu. No, to jako hej. To já taky, že jo, jako taky já tady jsem měl jako 13 sabů a 10 sabů, že jo, v té době, kdy ještě byly drahý, ale jo, máš pak obrovský obrat a Seznam to vezme a napíše, ty pičo, Vojta vydělává 1 000 000 měsíčně, protože má 10 sabů a 10 sabů krát, vole, 100 korun je 1 000 000. Jako jo, super, jenže z těch 10 litrů jsem si já u toho třeba prvního hitnutí 10 sabů, z těch 10 litrů, já jsem si třeba 2000 jako nagiftoval. Což pak svoje zdaněný prachy vezmeš a kupuješ znova z 1% 20% daní DPAčkovou, zase to, že ještě 30% dáš Twitchi, že jo. A všechno tohle z toho. Ale jako 600 je super záplata, ty vole, po banu na Twitchi. Jako určitě, to je prostě odstřelení ode dna, tyhle, který v tom lednu tam bylo. Zase jako to, zase jako šílený, no, to prostě. Tam bych se spíš jako trošku bál, když máš takovýhle obrovský cíle, že fakt seš ty 3 týdny, ty vole, nejseš jako to, teda ty 3 týdny seš live v kuse, vyděláš tam takovýhle prachy a seš zvyklý, že se o tom všude mluví, píše a máš tam takovýhle views. Tak pak jako najed do normálního režimu, aby to pro něj nebylo jako reálně zase takový jako nudný, takový jako prostě moc pohodový na to, jaký on je. A dřív nebo později ze sebe vymýšlet nějakou jako blbost, aby to nebyla blbost, aby to byla blbost jako na streamu, že to je jako zábava, aby to nebyla blbost, jako který on je prostě schopný províst, bohužel. Že prostě to ono, že to je takový ten celý život, jako je na té horské dráze a to je jako atraktivní pro diváky, ale ty vole, no. Blbý je, že to může vést k nepříjemným situacím. Že snad jako tohle to bude v klídečku a jako máš to aspoň potvrzení, že když máš ban jako definitivní asi na tom Twitchi, tak na tom YouTube tě lidi milujou a prostě tam úplně v klídečku můžeš mít dosahy a být zajištěnej krásně. Takže. To jako myslím si, že velice pozitivní. Kor ještě jako, jak jsem to už říkal několikrát, je jako ukázka těm českým Twitch streamerům a slovenským, že to, že třeba může nějakým způsobem tahle naše scéna upadat, nebo že prostě ty podmínky budou horší a horší. Nemusí být nutně jako konec. Jako takovej, že fakt svět, ty vole, hraní her začíná a končí Twitchem. Že to vážně dá jako přesunout do toho YouTube, až už ta platforma na to, ten streaming má docela vychytaný. Tak.
No nic, ty vole, často do píče dohrá. Kolik tady lidí na streamu v 2:30 ráno, mimochodem? Můžu dostat jeden tučnej smiley face do chatu. Jenom jeden. Jenom jeden. Víc nechcu. Jeden mi bohatě stačí, víc si jich od vás nepotřebuju vzít. To prdel. Ještě mi řekni, že teďko tu finální oblast schválně natáhnu obtížností, abych se ještě jako tady nasral, než to dohraju. Já bych měl asi smazat ten timer, co tady posílá Stream Elements, doraž tuto neděli na LG Watch Party. Myslím, že už asi jako ty tady postrádá krapec smysl, kurva. Napíšu trojku, abych uměle zvýšil počet diváků. Nepíš tři smiley face, jsi tady jenom jeden člověk, ty idiote. Do drahé restaurace, kde steak stojí tisícičk a přijde týpek oblečený v designer clothes. Designer clothes, jako designer jeans. Přijde týpek v Adidas teplákách, dá si stejný steak a nechá ti třeba 200 dýško. Jeden bohatý, ale kokot, druhý chudý, ale umí ocenit. Rozumím tvojí myšlence, incredible, díky za tu stovečku. Chápu tě. Hele, jako to, s těma dýškama v restauracích je to trošičku jinačí. Samozřejmě, jako chápu princip toho, že člověk od člověka, ale v těch dýškách IRL v restauracích je to jinačí situace než tady na Twitchi v tom smyslu, že tam je ten osobní kontakt. Tam máš toho člověka přímo před sebou, z masa a kostí. A víš, že to dýško by se mělo dávat kor, když jsi v nějakým jako lepším podniku. Že s tím jako počítá. A že budeš před ním fakt jako stát jako píčus v moment, ty vole, kdy vážně mu řekneš dobrý vole, hele, tady máš ty vole, my jsme jako stejky, vole, máme tady útratu za litr, ty máš 20 korun dýško. Že se na to je podívá, jako budeš si to muset jako odníst, že ty píčo, já jsem tak trošičku, vole, já jsem škudlílek. Já jsem tak trošku zmrt. Nebo nenutně zmrt, že jo, protože zase je ten argument, vole, dobrý v tom, ten argument je jako to. Že hele, máte prostě provozní platit dost na to, aby si vyžil ze své práce a ne z žebrání dýšek, že jo. To jako i takovýhle pohledy jsou. Ale jako nějaký ten společenský nátlak na ty dýška tam je. A to, že před tebou ten člověk stojí, z masa a kostí, je něco úplně jinačího než tady. Tady ty vole, jako, i kdybys tady byl celých 10 hodin, ty vole, odkoukal celou novou hru, odkoukal Ragnarok, ty vole, den před vydáním. Já se tady zlámal u toho, vymluvený hlasivky, na konci bych tady, ty vole, já nevím, sýpal. Tak já přece nebudu na konci toho streamu stát vedle tebe v tvým pokoji a budu se ti dívat přímo do očí. Jestli teda jako ty vole se odevře ta peněženka. Přijde ty vole z tvojí strany nějaký monetární docenění toho, co jsi jako právě tady viděl a kolik času jsi tady strávil. A já taky. Jo. Tam jako... Ten internet a ta anonymita, to je pak jako tomu dává úplně jinačí dynamiku. A proto když jsme úplně začínali streamovat v tom roce 2015 s Kordusem a řešili jsme donate tlačítko, tak já fakt říkám, kámo, ty lidi mě nikdy osobně neviděli. Jej můžu být úplně uprdelé, jsou to Češi a jsou to anonymové na internetu. Proč by kurva ty vole dávali dýško? Jo, pár lidí třeba něco přispěje, takže ve finále třeba. Ve finále třeba na konci měsíce si rozdělíme, já nevím, třeba 3-4 tisíce z dýšek. Václave, tak tam dej teda ten donate button. No. A dneska jsme tady, že jo? Že to je prostě to. Tady zase je ten efekt oproti restauraci, že tady úplně všichni lidi vidějí, že to dýško dáváš a že ty prachy máš. A co k tomu píšeš? No dobře, já to je spousta lidí, prostě tady jako to dělá pro pozornost lidí, aby se to přečetlo, aby to viděli i ostatní. Protože ty dýškuješ samozřejmě jako streamera, ale vidí to třeba další stovky nebo tisíce lidí. Nebo máš alert, který ty vole tady spustí a nasere další ty vole jako stovky nebo tisíce lidí. To je kole, ty vole jedna ráno, je čas ty vole na opice, LMAO XD. Najedeš, vole.
kurva, do restaurací by měli nainstalovat obří obrazovky a psát tam dýška, to je business plán. Já bych normálně v restauraci udělal daily top dono. Či přijdeš do restaurace v Paul Reichovi a uvidíš ty vole, že prostě top dono tam má cápek, že za ty vole jídlo, který stálo 2 litry, dal dýško prostě 700. A ty úplně, ty pitej čurák, pane Paul Reich, pojďte mě prosím vás ty vole to přepsat. A když tam budeš i ve, když tam o půlnoci bude největší dono, ty vole dýško jako v té restauraci, ty Paul Reich pošle hrnek podepsaný. Já bych to udělal ve své restauraci. Tak udělal, že za dono musí číšník ještě tancovat. Ne asi ty vole, prostě, jak, přesně, líbí se mi, že prostě první, co tě napadne je, ty vole, ten číšník, který tam prostě tyhle ty dona musí bejtit, protože na něj provozní sere, vole, a už je jako prostě zažitá věc, že ty vole bez dýšek by tom byly prdeli měsíčně finančně, u spousty jako toho. U spousty prostě provozoven. Tak pojďme z něj ještě udělat ty vole klauna. Já mám kanón. Co je ty píču? Kam já vůbec jdu? Já třeba semhle jenom. Dobrý. Hooters to vyřešili. Já Hooters znám, ale nikdy jsem tam nebyl. Rozumím tomu konceptu těch kozatých slečen. Ale nevím, jak to tam je jako s dýškama, jestli tam mají něco jako jinačího než jinde. So this is the jailer the king has chosen to guard Monsieur de Vaucanson and protect the secret of his automats. This shows how important this particular prisoner is to him. To piče, kurima mám jako... Aha. Jsem kokot, už to vidím. To nebudu jumpovat, takže bych si zabil. To je výška jak svině. Ty vole, já nemám podle mě nějaký kvalitní jídlo po streamu. Tak Hooters je jakoby fast food, ale taky by si asi nedal dýško v Mekáči. No dobře, ale tak Mekáči tě jako neobsluhuje ty vole jako servírka, který musí mít všechny povinně aspoň trojky nebo čtyřky kozy, že jo. Ještě jako v těsném oblečku v šortkách. Jako už u Mekáči ti už taky nosej to jídlo, což ty vole jsem si říkal ty vole, takže oni už jako fakt ty vole to ten Mekáč vyřešil tak, že ti musí donést to jídlo ke stolu, když máš to číslo. Ale ty vole dýška tam furt nejsou a samozřejmě ty vole si nemůžou nic nechávat, dle pravidel. Tak to jako docela je takový jako výzmrt v tomhle ohledu. Jakož to zákazníkovi to samozřejmě nevadí, jo. To nejsou šortky, to už je regulární opasek. No dobře. Ale utáhnou si ho pořádně v tom Hooters, když jim nedáš tu dýško, i když se na tebe vyprsej. Já jsem ty vole normálně jako slyšel ohledně Hooters, že je mnohem lepší trik si najít tu konkrétní číšnici a když je fakt hot, tak velká část z nich má normálně OnlyFans. A prostě jí dát dýško jako přímo takhle, ať na to ta restaurace nesahá. Teď ty se najíš a ještě doma si vyhoníš a máš i ten dobrý pocit z toho, že vlastně jako ty vole ta slečna, co tě obsluhovala, tak má jako dobrý procent ještě. To je jako příjemný, to je fakt ty vole spojení, no. Když jako prostě ty Hooters specificky tam hledají ty vole pěkný a hlavně jako většinou kozatý holky. Tak jako do prdele, vole. Dva v jednom package, ne? The future is now, old man. To je lepší smlouva Flygun Happy. Flygun Happy není reálný emotikon. Ty ses nestratil ani v marketingu. Ty vole, tak jako kdo myslíš, že to jako ty vole, kdo myslíš, že to jako vylepšuje ty nápady, vždycky, když mě jako někde chtěj. A přemýšlej, co jako bude funny pro Twitch diváky. V tu chvíli tam sednu já a říkám. Tak chlapci, poslouchejte.
Vy jako chcete teda udělat co největší dojem na ty idioty v chatu. Já vám povím, ty vole, co musíte udělat. Ale Vojto, my jsme jako seriózní společnost, my nemůžeme řvát rasistický narážky 3 hodiny v kuse. OK, to mi trošku omezuje moje možnosti, ale mám i jináčí plány. Butters v Hooters, tak to funguje. Ne asi, Butters byl v Hooters, no. Na OnlyFans si má žoutu majonézu po kozách. Neviděl jsem, ale věřím, jako, že to tam asi bude. Ty vole, když skočím semhle, bude tady bo. No jasně, že bude. No, mrdám to. Já nemám ty, já nemám estusy, protože tady nikde jako... jsem musel vracet podle mě velkou cestu zpět pro... To jak to slajdoval. Komu neříkej mi, že to je gilotina. Ty mi jako fakt si říct, ty vole, že ve hře z francouzského prostředí v Bastille je prostě finální voz popravčí a je to prostě gilotina. Je to prostě robotická gilotina. Jako čekal jsem něco jiného. Byl jsem v Hooters v Praze a číšnice tam nic moc, není to jak v Americe. Já vím, že v Praze jsou, no. Já vím, že tam někde u centra jsou ty Hooters a jinde, myslím, v republice asi nejsou, nebo možná, jo, nevím. Ale nebyl jsem tam, takže... Čus, ty marketing master, už máš 200k na Instagramu? Do píči, teď měla podpásovku. Tohle nevymýšlel normální člověk. Co, gilotinu? No to vymýšleli Francouzi, takže máš pravdu. Já mám takových exploziv granátů, to byla škoda je nepoužít nikdy. A tady jsi v Česku, takže kde je každá servírka pěkná kozatá, takže Hooters nedávají smysl. Přesně. Proč bych se táhnul až do Prahy, ty vole, když u nás Maruna tady, vole, v lokálu. Mi donese pivínko pod pajdu a ještě ty pičo, vidím ty její mlíkárny, ne. Heads will roll. Who are you, monsieur? Who am I? Oh. I am Charles-Henri Sanson, executor of court rulings. The executioner of Paris. The executioner? Oh no, not anymore. That death factory. We had to lead the horde of the tortured victims. Do prdele, ty vole, neříkej mi, že v té Bastille nebude final boss, vole. Far more efficient and skilled than us. Jako, já se nechci jako stresovat, ale ty vole, budou 3 ráno. A chápeš mě? Já jako ty vole, ta hra tě upozorní, že tohle teda jako je finální lokace, protože už nemůžeš dělat vedlejší. Jenže ona to taky může být třeba jako finální čtvrtina hry, že jo? Neúplně jako. Tak, co tady mám dobrýho? Grade 3, longevity. Jo, to je zase, to jsou HPčka. No jasný. Critical repair. Endurance je co? Plus 30 staminy. Brrrr. Čum na ten stamina bar, ten je hot gadget. Běž do prison cellu. Dobře. Tohle byl celý vedlejšák. Ne, já jsem špatně záhnul. Tohle to ve skutečnosti bylo jenom jeden velký vedlejšák. To jsem to pomrdal.
Bude to jak ending Death Strandingu. Ty vole, Death Stranding konec, no. To jako Last of Us, ty vole, epilog 2, to Last of Us 2 epilog, to je jedna věc, ale Death Stranding, než skončí. To jako hodinu a půl dlouhá finální cutscéna, to je jako masakr. Když fakt hra má finální cutscénu, že bez prdele, ty vole, to je jak film, na který jdeš do kina, co se týče dílky. Tak to prostě jenom, ty vole, můžeš jako na konci říct, ty vole, Kojimbovič to opět dokázal. Našel jsem svého strůjce. Oh mon dieu. They did it. They've turned my sweet daughter into a cold machine. Já tady ještě tenhle twist. Stay calm. Well, Ludia, what has Cagliostro told you? Has he sent you to put me out of my misery? No. I'm going to get you out of here. Let me help you. There's no point. I'm burning with fever, and I'm already short of breath. Death lurks around every corner in this prison. I couldn't escape it. Hail to the king, for this baby. World. No, you can't. Outside, your automats are slaughtering men, women, and children. What you have done, monsieur, only you can undo. What I have done, the miracles I performed, the wonders I gave to this kingdom, it was nothing but vanity. I closed my eyes to it for so long. Mesmer, Cagliostro, souls snatched from their eternal rest like water from a well. I should have set fire to the workshop. I should have melted my creations. It's not too late to stop the massacre. I don't have the strength. You must... Speak, monsieur. Say something awful. You must stop them. The king and his loathsome henchman, Cagliostro, the master of the machines. He gives them their orders. He must be silenced at all costs. Take my hand. Monsieur. Monsieur. Father. No, no, my pauvre enfant. I am not your father. No more than you are, Athenais. You're but the vessel that contains what is left of her broken soul. Ludia, I don't want to die without hope. In the name of what is left of her in you, in the name of her love for you, I beg you to free her from the purgatory our enemies have confined her to. I will grant your wish, monsieur. Do you realize what that means? Are you ready to make that sacrifice? The ultimate sacrifice. Ma fille. I shall never see her darling face again. Ma petite. You must set her free. Bring her back into the light. The light. Monsieur. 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 No, tak ohleduplnej, že počkal, až já projdu skrze úplně celou Paříž. Na všechny questy, než tady prostě zaklepe.
Som. My daughter, will you never listen? This machine belongs to the king now, Vulisavi. There's nothing I can do about it. Did he also order you to torture her? The king wants me to make some improvements. Can you obey him just like that? That's enough, Athenais. Let me work. And from now on, I forbid you from coming in here without my permission. Oh! You're no better than your master, Papa! No better than your master. Jsi pouze jeho otrok. Tak, kam jdeme? Jo, musím se vrátit zpátky ještě. Ty vole, musím se vrátit ještě regulérně na ten sněm, nebo na ty zašívárny. More neříkali náhodou, že tohle je finální mise. Tak buď teďko bude bait na pokračování. A nebo se na mě vrhnou v rychlém sledu. Jasný. Finální mise je v Londýně. Shit, co teďko dělá Kojimbo? Kojimbo? Ty vole, no, to je těžký. To... No, tak jako oznámil Microsoft, že ho má na nějakou hru. Pak jako jestli film chce do budoucna dělat v nějakým studiu. Pokračování Death Strandingu vlastně jako líknul Norman Reedus. Že asi jako na něm jako dělají. Takže je otázka, co z toho přijde dřív a co z toho jako se promění v hotový projekt, no. Juste ciel. Requiescat in pace. Mon Dieu, it is a cruel fate that has taken my dearest friend from me today. Was he at least able to tell you something before he passed away? No. Nothing. How unfortunate. We are lost. Must we resign ourselves to this disastrous turn of events? No, General. Every part of me refuses to do so. Eugène de Vaucanson made me make a promise that I swore to keep. Now I have no other choice than to risk everything. What are you thinking, Aegis? I'm thinking of making my way to Versailles. Jasně, že Versailles. That I also plan to go there. You don't even think about it. Ma foi. What have we got to lose? Our lives? At this point, you must admit that they're not worth much. I agree with the Marquis' resolution. We must take into account everything that Aegis has done to foil the King's plans. The time has come for us to put ourselves at her service. Not so fast, mon ami. Let's not rush into anything. You'd have to be mad to want to be part of the battle to come. Those who agree to take part in this strike will need to keep a low profile until Aegis has cleared the way. As for you, madame. Přesně, jdeme dělat protest, tam musíme vyčistit cestu. Jasný, jdeme do Versailles. A jdem to ukončit. Enter the Royal Domain. Tak to mě poser. Takže ještě finální lokace. Šachmat. Šachmat, ale už jako zničet. Jako finální mise, že jo? Že jo? Jasný, Versailles. Enter the Royal Domain. Warning, jakmile sem dorazíš, už nebudeš moc travelovat jinam. To mi už říkal předtím! Ubisoft právě oznámil, že Skull and Bones bude stát 70 euro místo 60. Ubisoft 70 price Skull and Bones. LOL! Here we are, Versailles. Ouch, no. I feel a new flame burning inside me. A force that compels me to make my way into the heart of the palace. Ty vole, zrovna Skull and Bones, prostě první hru, kterou si vyberou, že takhle zadražej, tak je Skull and Bones. Ne prostě nový ACčko, ne prostě nový Far Cry. Oni si vyberou, ty vole, zrovna Skull and Bones. Odvážný, no. To je bold move, teďko pojďme mrknout, jestli se jim vyplatí. To je teda masakr, no. Já tady zkusím asi proběhnout nějak bossovi. Protože jsem nečekal, že tady bude ještě jedna celá taková oblast velká.
Plus chlapci už mají boostnutý HPčka, takže ani moje level 5 zbraň nebere tolik, kolik by brala předtím. Lol, on někdo po 20 letech započítá inflaci, jak si to můžou ty svině dovolit. Tak o to nejde, tady jde spíš o to tyhle, že jako ta hra prostě vypadá po všech ohledech hrozně. A jestli vybrali, že první jejich zdražená hra bude zrovna projekt, který vydávají narychlo kvůli nějakým daňovým záležitostem. A z jako z toho gameplay a ze všeho vypadá fakt jako nevábně, že jo. Takže to asi... Jak říkám, hele, kdyby prostě nový ACčko z toho Japonska opravdu ty vole bylo... Vypadalo propracovaně, nahypovaně a dali to do těch 70. Tak jako jo, budou nějaký, jasně, samozřejmě budou jako keci. Ale... Vzhledem k tomu, že za 70 euro máš dneska už jako fakt ty vole i... Remake Last of Us, co efektivně vypadá spíš jako remaster a těch počet nových funkcí tomu i odpovídá. Tak by se to asi dalo jako ještě to, dalo by se to pochopit, no. Že když už na to najel prostě, když na to najelo Sony, najelo na to EA a Call of Duty, tak ten Ubisoft je další na řadě. Spíš jako v Česku, přesně, v Česku ty vole to je spíš o tom, že oni jako víceméně během ty vole 3 let vydají pryč češtinu ze všech AAA her a ještě to zdražej. Ať se na to AC vysrou a udělají novou hru, takže oni dělají nový hry, akorát je pak jako nikdo nehraje, navíc Skull and Bones zrovna jako je nová hra. Immortals Fenyx Rising byl taky jako byla taky nová záležitost, no. Ale ještě oni se na to podívali a řekli, to je v píči vole, oni furt chtějí ty ACčka. Tak oznámíme 4 během jedné konference. Tak jo. Už stojí tolik ten level, to ani asi nebudu tady dávat. No. Revolutionary Spirit. V konečném důsledku a to můžou spotřebitelé, přesně. Spotřebitelé, kokoti, vzpamětajte se. Vole, já jsem snad udělal, vole, Valhalu nejprodávanější díl Assassin's Creed, ty vole, na vydání. No asi ne. Konzumeři. Zákazníci, kokoti, zpamětajte se. Ubisoft mají ten jejich pás. Jo, jak on asi to jako bude na tom pásu, no, když už tam takovou nemají třeba toho tolik jako konkurence a chtějí za to taky nějakých 10-15 euro měsíčně. Tak to Skull & Bones tam asi určitě bude i přes tohle zdražení. Na druhou stranu to je multiplayerová hra, jestli chceš prostě hrát jako delší dobu, že jo? S rozšířením a vším. Tak se ti asi nechce platit furt jako to 15 Cček a radši to dává to smysl to radši pořídit. Nicméně to by ta hra samozřejmě musela jako dopadnout tak, že bude dobrá, nebo že aspoň jako jí v nějakým čase v opravě a udělá se z ní dobrá záležitost. Což jako Ubisoft i jako umí, aby jsme jim jenom nekřivdili. Protože máš třeba jako Rainbow Six Siege, který bylo dost rozporuplný při vydání. Že oproti třeba tomu traileru z E3. To vypadalo všelijak, ale ve finále se jako Rainbow Six Siege hraje do dneška. Těch operátorů je tam tuna a lidi si to hodně oblíbili. Nebo třeba i For Honor, kde jako jsem říkal, hele, je to taková vtipná píčovina. Ale jako asi dlouhodobě nic extra, no ale staraj se o to už jako buchví kolikátou season. To je jaký sympatický. Nebo Division 2, no. Division 2 jako mně se líbila více k jednička. Dohrál jsem i tu kampaň na rozdíl od jedničky, myslím. A jako doslova ještě teď tam přidávají obsah, no. For Honor ještě někdo hraje. No, určitě tolik lidí, kolik si pořídilo za první tyhle víkend Splatoon 3 na Switch. Některý hry od Ubisoftu mají do dneška technický potíže a nikdo na to ani nesáh. Jo, tak jako jasný. Hele, já se vsadím, že kdybych teď nainstaloval Steep z roku 2016 a chtěl dát koop s Melicharem, tak nás to do dneška nenapojí. Podle mě. No a Unity zase ty vole nerozjedeš na 60 fps ani jako s kompem, co je prostě ty vole o 6 let mladší než je ta hra. O 8 vlastně už teďko to bude.
To samý Far Cry 4, ty vole. Ta Far Cry 4 nad 60 FPS bude taky jako bolest. Unity už běží parádně. Já si nepamatuju, já jsem ho hrál během covidu, v 2020 jsme ho hráli. Během toho Raid, Shadow Legends, jako jak jsem dělal dlouhý stream, aby přišly Raid registračky, ale nepamatuju si, jak mi to běželo. Ale vím, že jsem se to úplně v pohodě odehrál a hodně to bavilo ten díl. Ty pičo, ty mají životy už v té finální oblasti. Dobrý, uklizí, no. Tak, počkej, jsem odbočil blbě. Nebo tady je otevíračka. Ne, musíš jít přes... Tohle už je regulérně tak šestá lokace, kde je bludiště z živýho plotu. V téhle hře. Ještě štěstí, že se nemusím vracet. Jaká je ta série South Parku od Ubisoftu? První díl, Stick of Truth, je jako je masterpiece. To je prostě, pokud miluješ ten seriál, tak ty vole, to je výborná hra. I když ho jako nemusíš milovat, nebo třeba nesleduješ, nebo to, nemáš ten přehled takovej, tak je to furt jako top kek. Ale samozřejmě, hele, jako nejvíc to užijou to, no, nejvíc to užijou lidi, co mají nakoukaný ten seriál a pochopí jako většinu těch prostě referencí a hlášek. A plus takový gameplayové je docela dost jednoduchý, ale jako vtipnej a odsejpá to. Ta dvojka, ten Fracture Butthole, tam je blbý, že už tam není čeština, i když dneska už tam asi bude jako komunitní. Kupanouškovský překlad. A ta dvojka má jako komplikovanější combat systém, který to jako natahuje. Ty soubojové části, takže k těm vtipným a příběhovým se dostáváš trošku víc zřídka. No a plus má ten humor už jako v těch, ve stylu těch modernějších South Parků, co tam hodně řeší prostě ta social justice, své mikroagrese, korektnost a všechno tohle, což furt jako je to tam hodně vtipně podaný a některé jako joky tam jsou fakt keks a je to vlastně jako fakt odraz té současné Ameriky, u Ameriky ještě třeba ty 4 roky zpátky. Ale spoustě lidem už to nemusí vyhovovat tolik jako ten humor, že hele, fotr tě prostě rozdrtí ve zmenšený verzi tvýma koulema, když ti píchá mámu. Nebo jdeš na potratovou kliniku si udělat potrat a pak tam prostě jsou nacistický potraty, který po tobě jdou, že jo. Nebo mimozemštění, co ti nadspou vojvorskou sondu do prdele. Ta dvojka má taky jako dost svých momentů a hrál jsem ji jenom jednou a pak už jsem ji nechtěl opakovat, protože bez té češtiny na tom streamu, tak už to prostě nebylo to jako nic daleka tak jednoduše divácky přístupný než ten první. Ta jazyková bariéra tam udělala svoje taky, no. A co Plague Tale? Plague Tale má v říjnu vydání, bude mít češtinu komplet a budu mít češtinu komplet a budu to hrát hnedka day one, nebo ještě před vydáním, záleží, jak dostanu klíč. Jaký bude embargo. A ještě předtím si asi dám tu jedničku zrovna, protože jsem jí hrál naposledy, když vyšla. Kdyby to chtěl něco jako Detroit. No, tak jako... Nejblíž tomu vždycky byl Telltale, že jo? Ty jsou teďko zase zpátky, takže Wolf Among Us 2 konečně po těch letech. Příští rok by měla být, což by bylo sweet. Ale jako high production. No oni Quantic Dream oznámili teďko na té konferenci tu hru, jak tam seš ten potapěč, jo. Ale to není přímo od nich, oni to jenom distribuují. A bylo to taky jako filmová interaktivní hra.
Bing, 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 budeš uvažovat o kolektorce Resident Evil 4 remakeu? No jasný, si bude pro Evropu, tak určitě. Oni si určitě za ně se řeknou pálku a bude tam ta samá soška, jako byla v remakeu dvojky, trojky. I ty osmičce. A tak budu mít aspoň figurku do kolekce. Tak. Jo, piče, vole, to musím ještě do díry zase. Cisterny, výborně, už tady jsou stopy. Třeba tam bude motorovka. To by byl top kek, ty vole, kdyby jako normálně prostě jako starý kek. Takzvaně for old time's sake. Doslova udělali ovladač, ale na PS5 ve tvaru motorovky, ty vole. K kolektorce japonský Resident Evil 4. To by byla ale jako velká sranda, no. Soška Leona tam asi nebude, když byl v Resident Evil 2, možná Ada. Co jako opravdu myslíš, ty vole, že socha jako hlavního hrdiny tam jako nebude, jenom jako z úplně debilního důvodu, nebo jako pro ně zdálně debilního důvodu, že ty vole v kolektorce, která byla na začátku roku 2019, byla stejná postava. Ty vole, ty prostě to post. Do píči, proč tu dávají ještě jako filler bose běžného enemáka? Když já už jsem ready to tady jako skončit a jít na toho final. Co zase za moresy? Začnou těch release dates sběratelských předmětů, co Doom Slayer. Ale Doomslayer fakt nevím, ale co je zajímavý je, že už jako regulérně asi 3 lidi separátně na Instagramu a na netu ho už mají jako doma. Už si ho jako fotěj a mají ho prostě. Jenže já si myslím, že oni mají jako tu klasickou edici, že tu asi shipujou první. A tu Ultra Deluxe, která má všechny zbraně a Big Fucking Gun a tohle z toho. Tak tu jako řešej třeba až teďko jako finální. Nevím, nevím, fakt nevím. Ale serou mě, no. Takže tyhle prostě u tady z těch vele vysokých, u těch z těch extra limitovaných, kurva drahých sošek, tyhle, to je jako bohužel dost často standard. Metla ho stopil, Metla ho nemohl stopit z toho důvodu, že není zaplacený, že jo. Takže. Tak, max level. Dexterita. Ty vole, no mám tady prostě profesionální dex build, no mě je hnusně. Ze sebe samotného. Vymaxovaný dex. Do píči, kudu mám se do těch zasraných Versailles, vole, už. Já se poseru. To je, já si myslím, že to finále bude nekonečný a natahovaný, jenom aby se mnou vymrdali, když jsem si myslel, že už ta Bastila je finální lokace. Kamu se vydáváš doma všechny ty kolektorky? Jsou za mnou. Pokud mám dvě takovýhle, co mám za sebou, tak mám ještě v obýváku. A zbytek jako je v krabicích nebo různě to a to je všechno za mnou. Tak jako přede mnou. Here you are at last, madame. Go and find the children. No. We can't. I can't. The children. Charlotte and the Dauphin. They are here, upstairs. Dobrý, jdu, Marie Antoinette v klídečku, já jdu pro ty děti, o robota se postarám. Poraž automata v Marble Courtyard. Vole, odkud do mě jako... It's gone, it's been broken. Už neposlouchám žádného mistra. Oh,
Papa, viděl jsi někdy, jak má zde někdy kolektorky doma vystavený? Neviděl, ale určitě má tam vystavený tak, že ho za to tyhle žena miluje. Když to je takový jako společný, vždycky u všech těch sběratelů. To je za damage, kurva. Tak, to by bylo. Už jenom domlátit toho finálního tlustýho zmrka. Co ti jebe, však jsem to dodžnul. Ale koko. Holý kokot, blbost prostě. Fakt je trošku granátů zmrde. To jsem si myslel. Prdele, kam zase jdu přes ten labirint? Do píči, proč se spawnuli tyhle všichni? Fuck off, bro. Nope. Nope. Ne, já si to nemyslím, já si to fakt nemyslím. Tadá, jsem seknutej v animaci. No, vidíš, máme to vyřešený. World record pace. A jedeš. Tak, teď bude někde ten actual boss kokot. Až dál. Do hajzlu, nemám jít jako do toho zámku, místo toho, abych se tady furt jebal. Prej to s těma těžkýma zbraněma lehčí v endgameu a nemám to potvrzený. Ale já nemám jako problém s tím, že by to bylo těžký, já prostě jenom to nechci jako tak dlouho healovat a tak dlouho s nima fightit, když už jako vím, že prostě tyhle jsem v tom endgameu. Mám jako agilitku na max a vím, že jako porazím finálního bosse nebo dva. Bez toho, abych už teďko jako levloval. Takže já se tady nebudu mrdat s basic animákama, když nemusím. Kolik je vůbec hodin? Píčo, 4:15, já se ještě chci podívat na to Game of Thrones. Teda House of Dragon. Kurva, kolik tady toho jako je, tím vývojářům zajebalo. Dobrý chlapci, ale jakoby ty vole, tady už vám mělo dojít, že ta finální lokace už jako opravdu ty vole bude trošku moc. Nemáš zapnutý motion blur? Ne. Nemám. Zas natáhnuli prostě, předspali to ty vole, tu finální lokaci. Co je tohle vole, Elden Ring, zasněžená oblast? O kurva, tady je zamčená ta brána. Ok, tak tebe ještě zkusím. To je možný, že ty těžší zbraně dávají rychlejší, tady je ten stagger, no, ale zase jsou pomalejší, takže to asi podle mě... Takže já nemůžu jít tudy, mám, musím mít nějakou fancy zkratku. Tady lestou, protože tady jsou zase zavřený ty první, jo, tady jsou otevřený druhý. Rozumím, mám proběhnuto. A
mají větší damage? No jo, ale jsou pomalejší. Madame. Dobrý, Ludvíku. Drž hubu. Vůbec mě nezajímáš, kvůli tobě to tady vlastně celý je v hajzlu a já tady musím obíhat tohle všechno. Replacement lever. Do prdele, já mám sice páku, ale jo, hádby, je tady mechanismus, jsem idiot. I must prepare for the worst. Na finální boss fight například. Neříkej mi, že je tady kurva další náměstíčko, kde je zase hromada blbečků, který to gardí. Zcela jistě ne, chat. Oh, heleme se. Moje kára, můžeme ještě jít do prdel. Můžeme se na to vyjebat a jít prostě domů. Čus, ne? Opravit. Odevřít. Mizím. Later, homouši. Ty neříkej mi, že ta obrovská svině nahoře je ten automaton. Ne, to bude ta menší dole. Tady je ten vocas. Takový práce jsem, kurva. O, fešný. Páv s rapírem, skvělý. Let's go, bitch. Král Louis, tam má docela drip. Iron Queen. No, mám radši Maiden, ale... Co ti zbývá? Taky házet bomby. Hele, on háže bomby, já hážu bomby. O, kurva. To je slušnej výbuch. Už mám 10 bomb. Jak se taky vždycky přepne na ty bomby. Ok, dobrý, došly mi bomby, musím to vyřešit jako muž. A páv. Žená páv teda v tomhle případě. Tak pojď, ne? Au. Jsem si to pošetřil celý ten inventář na toho final boss. Na toho final bosse. Vždycky si jako šetříš všechno skrze playthrough a pak prostě najdou titulky a ty zjistíš, že jsi to vůbec nevyužil. No, tak já jsem to využil. Konečně vím, jaký je to pocit. Ty vole, regulární Assassin's Creed záběr. Kdyby ho probodla. Ludvíku, půjdeš do vězení a pak na gilotinu. I'm quite happy to concede this point, but what about the count? Have you forgotten that he gave you life and whispered the order that animates you? Look how he runs, the coward! Do you understand what he has in mind? La pauvre enfant, sleeping so sweetly, she won't be dreaming for long now! What about the cunt?
on ještě probudí Fine, lebo se a to bude ty vole dcera. Don't move. Creatora. The time has come to set you free, Aegis. This whore's soul has poisoned your cogs for too long. Ne, počkej, to jsem já, to je moje. Adieu, sad puppet. I don't want to die. Velký procítěný, že nechci umřít. The sun is rising. And you have slept for far too long. The beauty of this world longs for you. Just as you long for its light. For you are like the flowers that open in the morning. I know you, mon ami. We loved each other. Vous en souvient-il? You gave me your heart. So please, let me give you mine today. Vive heureuse, Athenaïs. For it is happily that I leave this world. To jsem se obětoval opravdu pro tak škaredou. Tak škaredou holku. In this trying time, crucial decisions must be made without delay. First and foremost, we must take back Paris. And how do we do that, mon Dieu? There are automats everywhere, and they are constantly regenerated by their crimes. We have the king. Cagliostro has fled, but he is leaving a trail of blood. I doubt he will survive his injuries. As a result, the automats are left to their own devices, with no one to give them orders and no reinforcements. And since I'm sure the Parisians will no longer venture out into the streets, the machines will soon have no more souls to harvest. Sooner or later, they will no longer be able to move and, par la grâce de Dieu, will become inanimate objects again. It's a matter of days, weeks at most. Mais ensuite, once peace has been restored, what of the kingdom? This is indeed a crucial issue. Leaving the nation without a government would expose it to the greatest danger. Worse, it would condemn it to civil war. Eh bien quoi, monsieur? Can you not govern together? Unfortunately, the disagreements that divide our assembly run far too deep. That which we can agree is that we have been given a chance to choose the person who shall succeed the tyrant. I believe I am the person who is best suited to exercise power. Of course, I will only hold office for as long as it takes to set up a new assembly and a government of the people. For the French will no longer tolerate a king. We can be sure of that. Are you joking? What have you done that would convince us to let you take down the monarchy? Answer, Monsieur de Robespierre. You have our full attention. Monsieur, I rest my case. Very well. We must now make our decision. I pray that each of us shall respect this decision and set aside our personal interests for the sake of peace and the common good. Who among you approves the appointment of Monsieur Maximilien de Robespierre?
The National Convention welcomes citoyen Robespierre, Consul of the Republic. Citoyen Louis de Bourbon, former King of France, in the name of the French people, in light of the innumerable crimes of which you have been found guilty, the members of the National Convention, meeting as an extraordinary court, have voted to sentence you to death. The sentence will be carried out on the hour. Now that justice has been done, the nation is ready to hear your last words. My loyal subjects, since you must lead a lamb to the altar, since you must offer a sacrifice to this new France that you intend to found, I will be that sacrifice. How dreadful this world is, where beauty is doomed to fade and flesh decays. I found no consolation in this world. I vainly thought I was giving our souls the gift of immortality beyond our mortal bodies. The Grim Reaper was my sworn enemy. Influenced by the most awful of men, I believed that the genius of machinery could overcome death itself. Alas, I have lost this fight, and am branded with a mark of murderer. Life, even more than the crown, was heavy for me to bear. I have suffered too long under the thumb of nature, which I despised. As a child, I saw my older brother die. I lost my father in the prime of his life, and then my mother, who was even younger. My beloved daughter did not live a year. As for my son, the first of my heirs, I unknowingly gave him to drink from a poisoned cup. I mourn the death of these poor souls daily. My death will not unite us, of this I am certain. For I, in my misery, have lost the support of my faith. So, executioner, lay me down on this board, Vatu. I will sleep now. Sleep at last, and not to dream. Tak se na ně musí, na bastardy. Králové a králov... O, oh, počkej, moment, možná není úplně teďko vhodná doba, že jo, stále. Too soon. O, oh, decentní ráno. Za 30 Eček. Za 30 euro by to bylo asi, jako bych neměl nějaké extra výhrady až na tu optimalizaci. Za skoro plnou pálku, jako v momentu, za 50 euro seženeš prostě Elden Ring úplně v pohodě. Tak do prdele, no. To jako vydat tuhle tu hru za stejnou cenovku ten samej rok je odvážný. Nicméně... To prostředí je docela hezký, ta Francie, tam byla to Paříž a ty slavné osobnosti té doby. Bylo tam víc příběhů, než kolik jsem čekal, těch vedlejších misí tam bylo dost, takže kdybys to chtěl zkompletovat, si myslím, že jako 20 hodin do toho dáš. Jestli já mám teďko jako 12 hodin nahráno a dělal jsem asi snad jenom 3 vedlejší mise. Myslím si, že jako s komplet průchodem, to máš na 20 hodin, průser je, že jsem pak budu si strašně opakovat, pak už ty je nemáci, no. Ale mi tam jako bylo málo typů těch enemáků a boss fighty. Hodně boss fightů bylo jenom ty modrý, nabůstěný, klasický monstra. A fakt jako zajímavý boss fighty byly jenom ty titáni a těch bylo asi jako i s tímhle Final Bossem 6 dohromady na celou hru.
Když máš 12 hodin na dohrání, tak máš každý 2 hodiny jeden fakt jako zajímavý boss fight, který i tak je jako easy, protože celá ta hra je dost jednoduchá. Že špatný to nebylo, určitě. Snaha se cení, ale za plnou cenu jako ne a ne s touhle optimalizací na PC. Myslím, že jako 6 z 10, až to spadne na 30 nebo míň, tak pro lidi, co prostě chtějí odjet všechny ty Souls spin-offy, to půjde. Nebo ono to bude jako asi v Game Passu, hádám brzo, bych to typoval, že to je jedna z těch her, co tam dostane rychle. Nebo by tam měla být už při vydání. Tak. Nečekal jsem ale teda, že to dohraju po těch recenzích a všem tajestvím a nakonec jsme to dokončili, no. Takže, ty vole. Překvapivý. Překvapil jsem sám sebe, že jsem to dohrál. Upřímně. Teď je otázka, jestli ještě tyhle tam mrdnou třeba ten poslední level někdy z toho, z té Tymézie, protože tam taky, tyhle, jsem to prostě jako jakž takž ještě hrál, ale tyhle skončil jsem tam vlastně ve finální části, finální level, takže si myslím, že tak jako ta Tymézia, když půjdu s tímhle s tím způsobem, jako jsem hrál tohle, tak mám tak jako 90 minut hry max.